Tak, jste pane připraven? Vstupujeme a lížíme na rebelů. Víď? To je tenhle rebel. Tenhle jsem rebel. Tak co na to říkáš, Krištofe? Dobrý! Je to super? Na tomhle rebelu? Jo. A je krásně, a co? Je krásně lehkej? Jo, je krásně. Víď? Takhle ho uneseš jednou rukou. Nesmí se převažovat. Mazec. Tady. Jo, díky. Díkás.